Tak já vás zdravím pokračování podcastu Příliš nebezpečné finance. Stále je tady s náma jako host Věra Švecová, produktová manažerka společnosti OK pro oblast životního pojištění a penze. A já bych teda chtěl navázat na, to, na, tu penzi a zeptat se, jak teda funguje dneska současný penzijní systém. Hmm. V České republice nám dneska penzijní systém stojí vlastně na dvou pilířích. Něco, čemu říkáme první pilíř, je vlastně státní důchodový systém, ve kterém je povinná účast. Odvádíme v něm do něho vlastně všichni odvody prostřednictvím sociálního pojištění. No a potom je třetí pilíř, ten je dobrovolný. A to je vlastně soukromé spoření vlastně v penzijních fondech prostřednictvím ať už doplňkového penzijního spoření, nebo dříve penzijního připojištění. Mhm. Takže máme první, třetí, druhý není? Druhý není, druhý byl. Hmm. V podstatě velkou důchodovou reformou byl založený v roce 2011, no ale v roce 2016 už zase nebyl. Takže byl to podle mě docela, docela fajn pokus, jak vlastně vybruslit z té nepříznivé situace vlastně toho našeho důchodového účtu. Ale politické tlaky způsobily to, že ho zase tady nemáme. Ten fungoval vlastně. Dá se říct taky na soukromý bázi. Fungovalo to tak, že se vlastně s, člověk se dobrovolně toho druhého pilíře mohl zúčastnit a fungovalo to tak, že se odvádělo 2 vlastně z jeho hrubé mzdy a plus 3 ze sociálního pojištění vlastně stát poskytnul do toho druhého pilíře. Takže dávalo to docela smysl, ale už ho tady nemáme, máme dneska jenom první třetí. Takže to nebyla úplně velká důchodová reforma tím pádem. Byla <laughs> velká no. krátkodobá. Krátkodobá. Takže tady jde vidět, že v podstatě první pilíř je průběžný, musím v něm být, nemám šanci se tomu vyhnout, třetí pilíř je můj dobrovolný, hmm. takže asi by možná v podstatě bylo jedno, jestli budu spořit v doplňkovém prvním spoření nebo nějakou jinou formou investic, prostě je to jako peníze, které si chystám sám pro sebe ve své podstatě. Dobře, pokud bychom teďka zůstali trošku v té, v té, v tom státním důchodě, máme jako já, jako člověk, možnost si ověřit třeba, kolik mám, jakou mám odpracovanou dobu, jestli mám všechno správně započená a tak dále? Hmm. Určitě jo, můžu Českou zprávu sociálního zabezpečení požádat o něco, čemu se říká informativní osobní list důchodového pojištění. Hmm kde vlastně mám evidovanou veškerou uh, pojištěnou dobu, včetně uh, vlastně přiznaných příjmů a podobně. Dozvím se tam osobní vyměřovací základ, ze kterého se pak počítá předpokládaný mm -hmm. starobní důchod. Takže určitě uh, to je dobrá věc, nehledě na to, že můžu zjistit díky tomu, že tam třeba nemám nějaký evidovaný doby, zejména nevím, třeba devadesátky a podobně, ještě takový ten uh, dřívější, ta dřívejší doba, kdy prostě fakt se mohlo stát že uh, ta odpracovaná doba na tom státě není správně kompletně evidovaná, no. takže mám v podstatě čas si to potom uh, pořešit a ty potřebné data doplnit, protože samozřejmě jsou důležitý potom pro výši toho finálně vypláceného důchodu. A nebo abych, Docela... abych mohl vůbec odejít, že abych měl splněný Přesně počet tak, odpracovaných abych měla, let. Abych měla splněnou vůbec tu odpracovanou dobu. Docela dobrá jakoby novinka, co tuším, loni nebo předloni to bylo, spustila právě ČSSZ, tak to souvisí tady s tím dokumentem. Uh, tak byl um, e-portál ČSSZ, mm -hmm. uh, vlastně informativní osobní důchodová aplikace, kde na základě toho, se, že se tam přihlásím prostřednictvím třeba bankovní identity nebo datové schránky, tak mám právě online jakoby náhled uh, na. Přesně tu evidenci té odpracované doby. Vidím tam rovnou už i ten odhad starobního důchodu, takže tam si můžu ověřit, jak špatně na tom jsem <laughs> a jak potom dobře se musím spolehnout na, sobě, na sebe a, a případně si pořešit tu penzi ještě nějak, nějakou soukromou cestou. No, tak na, to jste mi úplně nahrála, protože v poslední době tady vyplynulo, že ministr práce a sociálních věcí tvrdí, že bude třeba posunout ten věk odchodu do důchodu. Mm -hmm. Tak jak na tom teda jsem? Jak to vypadá? Jak, jak moc se můžu spolehnout jako klient na stát a jak moc se mám spolehnout sám na sebe? Tak osobně, pokud my... bychom se bavili teďka ještě v horizontu třeba 20, 25 let. Jo? Jako obecně asi si můžeme říct, že ten důchodový systém aktuálně je pod šíleným tlakem to souvisí s nějakým demografickým vývojem. Že? Postupně nám roste prostě počet lidí, kteří jsou v tom důchodovém věku a paradoxně nám ubývá ten počet lidí, kteří jsou v tom produktivním věku. To znamená, čím dál méně lidí nám živí ty důchodce. No a tím, že máme ten první pilíř založený na tom průběžném financování, tak je to problém, protože náš první pilíř funguje tak, že já si nespořím nějaký svůj balík peněz, který potom využiju v důchodu. Já to do toho systému vkládám. Já, jakožto aktivní člověk, a ty důchodci rovnou ty peníze z toho vlastně berou a žijou z toho, že jo. Takže je to založený na nějaký solidaritě a já jakožto mladý člověk spolíhám v podstatě na to, abych byla schopná teda dostat nějaký státní důchod, že v budoucnu to tak bude fungovat pořád, že pořád bude fungovat ta solidarita a zase ty mladí na mě potom budou uh, jakoby přesně tak makat a budou mě živit v tom důchodu. No jenže je tam právě ten problém v tom, že těch mladých jako ubývá oproti těm starším i že prodlužuje se doba dožití a tak dále, takže lidi v té penzi prostě stráví další dobu. Takže ten systém se ocitá pod tlakem a ten schodek vlastně toho důchodového účtu je prostě čím dál větší. To vede k tomu, že jako dost pravděpodobně je ten systém tak, jak je dneska nastavený, prostě neudržitelný. Takže se mění, mluví vlastně o těch změnách, co jste zmiňoval, třeba právě o tom prodloužení vlastně doby odchodu do důchodu, Mluví se i o nějakém vlastně relativním snížení výše toho důchodu do budoucna. Tak. Samé Ale to jsou... pozitivní jako zprávy ve finále pro člověka, který má dneska třeba 35 a 30 let? Ano, takže... velice, velice pozitivní. Jako, uh, já jsem trošku skeptická v tom, že bych očekávala nějakou jako velkou důchodovou reformu, která ten stav jako aktuální spasí. Myslím si, že i když se prodlouží ta doba odchodu do důchodu, uh, bude to extrémně nepopulární krok, samozřejmě politicky. A zároveň si myslím, že to tu situaci jako extra nespasí. Jo. Takže bude mm, jako asi velká, krátká důchodová reforma. No, obávám se, že jo. My jako mladí se asi budeme muset spolehnout hlavně na sebe. no. Jako zase nejsem úplně člověk, co by si myslel, že nebudeme mít žádný státní důchod. Já no. si myslím, že tady prostě nějaký jako fut bude ale úplně si nemyslím, že je udržitelný to, jak je to dneska. Oni sice důchodci samozřejmě furt nadávají, že mají málo, že pořád tady to téma jako rezonuje. Ale ono ve finále, když jsou v té domácnosti dva, tak jako pojďme si říct, když jsou ty důchody prostě dohromady, tak to dává jako docela jako příjemný příjem a ta domácnost z toho vyžívá. De facto dnešní důchodci žijou jenom že ze státního důchodu. naš na výjimky. Jo? Takový ten klasický prostě no. Ale jako já už teda mám nepopulární názor, že ti, co dneska vstupují do důchodu, si za to jako můžou sami, že jo, jenom ze státního důchodu. Mm. Protože pokud jsem dneska Určitě. vstoupil do důchodu, tak mi v roce 89 bylo minus 30 let skoro. Mm. Mohl jsem se na to samozřejmě Mohl nějak zase, připravit. Starý, jo? Samozřejmě pokud někdo šel do důchodu má dneska, já nevím, 90, no tak logicky ne, jako, jo, mít takové úspory, ale pokud dneska já jdu, nebo mi to říká za 10 let, tak už prostě už dlouho se říká, že ty důchody jako jsou problém. Hmm. Jak říkáte, demografická křivka je všude jako veřejně k dohledání, takže se můžu podívat. Takže pokud na rovinu dneska někdo jde bez úspory důchodu, tak jako je to tak trošku jeho problém. Je to tak, ale jako ty lidi prostě věří pořád tomu, že ten státní aparát je jako podrží natolik, že pořád budou žít úplně v pohodě, prostě jenom na základě toho státu, což dneska to tak možná ještě dá se říct je, byť dneska jsme samozřejmě ve složitý nějaké ekonomické situaci, to je jasný, ale za normálních časů to tak de facto je a uh, my už to tak asi mít nebudeme. No. Jako já jsem, možná to je jako informace milná, jo, ale já jsem četl, že když vlastně Otto von Bismarck jako zaváděl tady ten systém toho solidárního důchodu, tak vě, hranice pro důchod byla 60 let hmm. a dožíval se jí jeden z deseti. Jo, dneska se dožívá deseti lidí, jako do hranice, která je 65, čili rapidně se prodloužila doba dožití, právě podobno, že půjdu do toho důchodu, ale v podstatě věk je stejný, dožije se 90, takže ono, já nemám rád, když se říká jako slovo jako selský rozum, ale pokud se podívám prostě, co by se muselo stát, mám buď to rapidně snížím ty důchody, nebo rapidně zvednu přímou stránku, pojištění daně a tak dále, což zase jsou politicky nepopulární kroky, tak mi prostě vychází, že jo, jako nějaký státní důchod dostanu, ale fakt si nedokážu jako říct, kolik to bude, že si bych se měl spolehnout na něho, že z něho jako vyžiju. Já, který by ho to čeká třeba za 35-40 let. Takže budeme muset prostě sami v tom produktivním věku má... V podstatě odkládat už včas. No. Jako já si myslím, že je tam i problém v té komunikaci, že u těch lidí, kteří nezdou do důchodu. Tak víceméně jim bylo komunikováno, že ten stát se o ně postará. Až v posledních letech mm. se to nějakým způsobem, si myslím, dostává do povědomí lidí, ale. E když to zjednoduším, tak lidé úplně častokrát nepřemýšlí takhle do budoucnosti, ne, nechtějí přemýšlet o té penzi, což Měsíc. je samozřejmě, můžeme se bavit, že to je chybou, ale že i ten stát to víceméně komunikuje, že se o ně postará. Minimálně ty, ta poslední vláda si myslím... Tak jako zase, to je, Ukazovala to je... ty, ty, tím zvyšováním toho duchodu, že se může ten duchod zvyšovat více do do Já bych nechal zvyšování důchodu jako bokem, jo? ale a obecně jasný, ty důchody ale... jako... Je to, já to, chápu, z pozice jako politika, který potřebuje ty hlasy, tak nikdo řekne, no hele, důchodci, jako, je to blbý, asi se o vás jako nebudeme schopni postarat, jo? to, to jako říct nemůže. Na druhou stranu uh, není prostě podle mě politická vůle, protože přesně jak to bylo s druhým pilířem, něco se zavede, jasně nic není optimální, jo, vždycky jako můžeme říkat, že to bylo lepší. Přijde protistrana a řekne, zvolte nás, my to zrušíme. No, no, no. Zrušilo se to teda v roce 2015, 2016? 16, 2016. A co se o to by stalo? Jako je plus 6 let a podle mě se nestalo vůbec nic? Všichni vždycky mluví prostě o té se formě, tak, ale že... reálně se nikomu do toho nechce, že jo? Prostě... Je to prostě extrémně, jako tam to bude bolet, tak bude jako tak, se to no? sníží, nebo se budou zvedat jako příjmová stránka, nebo se něco musí snížit. Takže jako já, jako z pozice fakt člověka, který uh, můžu zaujmout teda takové stanovisko, že důchodu se nedožiju a postarám se o to, abych se nedožil, ale pokud teda to nechci takhle dělat, tak prostě se dožiju důchodu a bude, budu se muset spolehnout asi sám na sebe. Jasně. Jako to čekání na tu důchodovou reformu jenom prohlubuje tu krizi víceméně a tím, že se tomu nikdo, nikomu nechce, prostě nám všem tady jenom tu situaci zhoršuje. Ale jako v současné situaci asi nemůže přijít vláda tak mám ty důchody jako 20% sundáme dolů. Hmm. Jasně, když jí to 20% ještě inflace, takže jako... Jasně, jasně, jako je to, je to extrémně složitá situace. No a tak když možná se otočíme do toho jako trošku pozitivnějšího, pokud jsem jako mladý nebo hmm. dejme to v nějakém jako mladším věku, kdybych měl začít tu tu penzi, podle vás? Samozřejmě co nejdřív. <laughs> Jako, uh, je potřeba si uvědomit samozřejmě, čím dřív začnu, tím mi stačí relativně tím méně skončí. si odkládat. <laughs> no, skončím stejně, ale v, reálně v tom v té době, kdy chci jít potom do důchodu, ale samozřejmě musím si odkládat, nebo stačí mi odkládat si méně, než když začnu za 20 let, že logicky, abych si vytvořila ten potřebný jako balík peněz. Takže... Uh, takže určitě čím dřív tím líp, to znamená se začátkem vlastně ekonomicky aktivního života ideálně prostě začít odkládat na tu penzi část toho výdělku. Jak velkou část, to už je samozřejmě... A to je moje druhá otázka, jak velkou část toho výdělku bych tu penzi. Hmm. To je samozřejmě jako zase individuální, tak jak jsme se v tom životním pojištění bavili o tom, že je to v nějakém propočtu, aspoň orientačním, nějaký hrozící finanční díry zase, tak tady vlastně taky počítáme jakousi finanční díru zase v té penzi. Takže uh, zjišťuju, jaký potenciální příjmy v té penzi budu mít, ať už to je nějaký můj pasivní příjem, příjem nebo nějaká předpokládaná státní dávka. A dávám to do souvislosti s nějakou požadovanou životní úrovní, kterou chci mít. A ten deficit prostě... Uh, ještě ideálně s očekávanou inflaci, kterou nějakou prostě bych jen, jako průměrnou tam započítat dlouhodobou. Dopočtu se nějaké částky, která mi prostě měsíčně bude chybět, No a samozřejmě. No a musím, získám. Přesně tak. Vezmu do úvahy ten horizont, který na, uh -huh. na, to vytvoření mám a kolik si vlastně mám za tu dobu zvládnout vlastně odložit. Celka. Takže je to takový poměrně dost kvalifikovaný odhad, protože samozřejmě to samozřejmě. Dost kvalifikovaný odhad. No. Tím, že tam vstupují proměny, jako jaký bude můj příjem vůbec, protože z toho se mi odvíjí můj důchod. já samozřejmě můžu brát, že dneska dobře dělám nějakou práci a podívám se, jaké jsou proměny příjmy v té profesi, ale může to měnit. Do toho samozřejmě výrazně má inflace, protože pokud bude jako inflace taková, jaká je teď v deset let tak jsou ty poště úplně zbytečné ve finále. Takže, ale pořád je to něco, co bych jako asi klidně měl udělat, abych trošku měl před sebou ten cíl, jak by měl, jako, jak by měl vypadat. Přesně tak. Jako, uh, někde se dočtem, nebo experti říkají, že nějaký minimum jako hmm. toho, co by měl mít člověk naspořený na ten důchod, tak je, jsou aspoň 2 miliony korun, abych z toho měla, dejme tomu, na nějakých 20 let měsíční rentu, cca 8 třeba což už jako mi dokáže prostě pomoct v tom měsíčním rozpočtu. Ale zase je to fakt individuální, tohle je jen taková jako orientační, uh, orientační částka, kterou občas jako je možný někde slyšet. Já bych možná začal ještě dřív, než uh, jakoby nějakou, s, nějakou, s nějakým ekonomickým aktivním věkem. Já když se podívám... Uh, jo, viděl jsem třeba v Německu, prostě, podle mě není úplně problém, když se mi dneska narodí dítě, tak mu začít pravidelně odkládat nějakou, jako, bavíme se o nějakých 100 Kč měsíčně, a nemusí ani 1000 korun, nějaká velká částka, ale prostě pravidelně odkládat. Jo, samozřejmě, jedna, jedna část peněz si dětem dát nějaké peníze do života, škola, biznis, třeba bydlení a tak dále, ale tady tohle to být prostě bokem a pak mu to předat, ať už to dítě pokračuje, protože je to prostě u, těch, u, toho, u toho investování nebo zhodnocování peněz samozřejmě ten čas hraje kolikrát jako klíčovou roli a výkon toho portfolia. A jaké vlastně dneska mám jako člověk možnosti přípravy na penzi? Co můžu hmm. pro to udělat? Nebo a co můžu, můžu? využít? Můžu využít jednak ty státem vlastně podporované produkty, co se týká penzíka, tak je to právě doplňkový penzijní spoření, nebo do roku 2012 se uzavíralo penzijní připojištění, dneska transformované fondy. Takže to je jedna věc, kterou můžu mít. Samozřejmě, potom to můžu řešit nějakýma jinýma investicema do podílových fondů a podobně. A nebo samozřejmě i nějakýma alternativnějšíma. Já nevím, někdo třeba má rád ty investici do nemovitosti, mm -hmm. takže to už potom záleží. Státem dotovaný je i investiční životní pojištění. Uh, vlastně jsme to tady nakousli v tom, v tom předchozím dílu, takže asi v portfolích nějakých klientů se s tím setkáme, ale asi primárně by to uh, nemělo být určitě jako jediné místo, kde si odkládám na ne Nebo Když to, to, nebo to hlavní. Uh, já bych se tě možná zastavil těch, u těch teďka státem podporných produktů, protože mm. kdybychom řešili investování, tak jsme tady asi jako hodně dlouho a trošku mimo téma. Penzijní uh, penzní připojištění versus doplňkové penzijní spoření. Spousta klientů má zafixované, že teda to staré do toho konce roku 2012 je to vlastně výhodné a to super, a to nové už vlastně jako není, není tak fajn. Jaký je na to váš názor? Určitě jsem větší fanda doplňkového penzíního spoření, to znamená toho nového penzíka už jenom z toho titulu, že je tam nějaký aspoň slušný potenciál jako zhodnocení těch úspor. Jo? Protože v tom starém penzíku v podstatě se nám ta zhodnocení pohybují kolem 0,1%. To znamená, absolutně to nemá žádnou šanci porazit inflaci. Samozřejmě, ani tu dlouhodobou. Jako natož... Ani tu dlouhodobou, tož dneska samozřejmě. To je trošku extrémní to jakoby, doba. Ale samozřejmě, co ty klienty tam drží, tak je argument toho, že je tam ta garance těch vložených hmm. prostředků, že oni jako nepřijdu. Na druhou stranu, pokud se bavíme o horizontu jako třeba několik desítek let, i pokud se připravují na tu penzi, jako když jsem dneska mladý člověk, tak mi fakt nedává smysl mít je ve starém penzíku, protože je fakt hodně nepravděpodobný, že bych v horizontu těch, těch několika desítek let si nepřišel minimálně na to, na to svý. Tam prostě ty zhodnocení průměrný na těch strategiích jsou poměrně slušný. Třeba u těch dynamických fondů se dostáváme kolem 6%. Pohodě. Takže to už potom samozřejmě s tou inflací, jako v porovnání s tou inflací, jako dává větší smysl, nehledě na to, že tam jsou samozřejmě státní příspěvky, ale ty jsou na obou těchto typech produktů. Jako, jak by řekl tady kolega Filip, ono vždycky záleží na tom, jak velký je člověk hráč, protože On. já tvrdím klientům jednu věc. V tom penzním připojištění vlastně dneska mají garanci toho, že oni v reálné hodnotě peněz prodělají. Hmm. Jo pokud tam mám nějakou vyšší částku, tak ta inflace mi sežere i ten výnos, i ty státní příspěvky a prostě já jsem jako prodělal peníze. U toho doplňkového a peníze mám šanci, že vydělám. Ano. Bohužel se tam není žádná, je tam šance, že vydělám. Jo? Takže vždycky je to o tom, jestli jsem připravený přijmout porážku, která se mi emočně přijme lépe, protože vlastně já to reálné znehodnocení peněz nevidím. Já prostě dostanu to, co jsem tam vložil. To, že za to, co jsem tam vložil, už si nekoupím za 10 let stejný počet rohlíků, fábí nebo čehokoliv prostě jako dneska. To už to už nevidím takhle jako naživo, versus může se mi stát, že mám to dogma mezi spoření a prostě jeden rok mi to přibližuje 6%, další rok minus 3, a já mám emoci, že jsem jako ztratil. Hmm. Za mě je vždycky lepší tu šance na ten výdělek, samozřejmě není to dogma, pokud má dneska klient 58 let, tak už bych to asi úplně yes. jako neměnil, jako dynamické strategie, ale, ale zajímalo by mě možná, Obecně u těch penzijních spoření, jestli jsou tam s ní nějaké poplatky, protože mi se zdá, že je takový rozšířený mýtus, že to je vlastně všechno zdarma. Mm -hmm. A bych rád, kdyby zaznělo, jaké jsou tam vlastně poplatky. Tak je tam určitě na té konkrétní strategii vždycky zatížená nějaký management fee, to je jasný. A pak je tam většinou asi nějaká 15% daň vlastně nebo poplatek z toho vlastně výnosu v té penzijní společnosti. Takže úplně bez poplatku to určitě není ale jako ty náklady mm rozhodně třeba, když to dáme do souvislosti třeba s tím investičním životním pojištěním, který stát jako dotuje taky, tak to je jako nepoměr a jsou mnohem nížší. Tady bych chtěl možná jenom teda právě do kontextu s těma jako klasická klasickým klasickým, a klasickým. fondama, klasickým. protože samozřejmě ten, to management fee je zastropované na jednom hmm. procentu, jestli se nepletu, takže jestli mám jednoprocentní jako nákladovost z hlediska management fee, tak to je fajn. To určitě standardní otevřený podílový fond má jako vyšší, ale spíš mi jde tu 15% ten 15%, 15 vlastně success fee, ten podíl hmm. na tom výnosu. Pokud bych bral, prostě dlouho by mi ten jako super dobrá strategie dynamická byla 10 tak vlastně 1,5 z toho navíc si bere, si bere uh, ta doplňová penzní společnost. To znamená, pokud tam mám uh, nějaký větší peněz, tak už mi to tady ta 15 ten poplatek sebere veškeré státní příspěvky. To vůbec nemá cenu, podle mě. Pokud tam mám o tom, že mám mít klient 2 miliony, tak ve chvíli mám třeba milion na, peněžní spoření, tak státní příspěvek je něco, co už je naprosto jako marginální. A v součtu může být třeba na 2,5 poplatku, Hmm. Což v kontextu toho, že jsou vlastně s tím spojené různé omezení, kdy to můžu vybrat, jak to můžu vybrat, že to daním, pokud to vyberu jednorázově, k čemu se asi dostaneme ještě k těm daním, tak uh, si možná myslím, že ani to penzní spoření není možná ideální jako nástroj, hlavní nástroj na ten duch. Tak určitě je vhodný ve smyslu toho, že můžu mít přítek zaměstnavatele, což uh, je jakoby super věc, kdy pokud mám zaměstnavatele, který mi přispívá ale myslím, že já tu vlastní platbu bych asi dneska našel jako vhodnější produkt i ve smyslu omezení nakladání s těmi penězma. Protože pokud se nepletu, tak já vlastně musím ty peníze držet minimálně do 60 let, ten produkt, a minimálně musí trat 5 let. To znamená, pokud to potřebuji v 50 vybrat, tak vlastně vybírám jenom svoje prostředky, zaplatím daň ze zhodnocení a vezmu státní příspěvky což podle mě není úplně jako... jako... Myslím si, že to je vhodná součást toho portfolia zajištění na důchod, ale určitě bych jako, přesně jak říkáte, to portfolio by mělo být složený určitě z vícero, z vícero věcí. A i kvůli tomu, jak říkáte, že to tam je vlastně zafixovaný až do těch 60, pokud teda se potom nechci potýkat s tím, že vracím ty státní příspěvky, které jsou vlastně hlavní argument. Proč to vůbec Jako samozřejmě já pokud se chci vyhnout těm daním, tak mám jako několik možností. Mm -hmm. Ať už to je to, že daň z překudu neplatím, pokud to mám na tři lety výběr, ale pokud použiju desetiletý výběr, tak neplatím ani daní z výnosu. Lety. A tam se mi právě líbí ta filozofie toho, já, už to, já jsem to třeba svým dcerám jako založil, to znamená OK, je úplně jedno, jaká bude inflace, prostě nějaký, nějaký balík peněz tam budou mít, doufám, že, budu, že mě budou poslouchat a budou zároveň investovat <laughs> někde jinde a budou možnost si vzít to fakt jako na desetiletou rentu, to znamená vyhnout se všem daním, v tu chvíli to jako je fajn a je to právě parádní doplněk na nějakou jako pravidelnou částku, no a ten Bavorák se bude muset koupit teda z těch investic, jo? nebo něco takového. takže, takže určitě, mm, a možná otázka, která mě zajímá, může stát dneska mi regulovat u mého stávajícího produktu, že mi třeba řekne, hele, ne, do, ne v 60. výběr, ale třeba v 65. v 70. nebo změní nějak podmínky těch produktů? Hmm, tak jako teoreticky se to stát může. Mm -hmm. Ale jako já si myslím, že by to bylo jako extrémně nepopulární rozhodnutí, zejména jako na těch stávajících smlouvách, které ty klienti prostě za nějakých podmínek uzavírali. Byly to i vlastně hlavní argumenty, proč třeba do toho šly. Takže nepředpokládám, že by to bylo nějak pravděpodobné, že by se tohle co vlastně měnilo minimálně s na ty stávající jako by smlouvy. Bylo by to no, asi hodně i právně problematický. Já vím, že v Maďarsku v Polsku se stalo, že jako stát si nějakým způsobem šáhnul do těch státních dluhopisů a cených papírů, co v těch fondech byly. Takže pořád je to prostě oproti tomu, kdybych chtěl, když mám jakoukoliv investici, tedy jedno do čeho, jakýkoliv cený papír, tak tam už bych jako stát musel bylo, asi znárodňovat, aby mi tady tohle to mohlo vzít. Hmm. u toho penzního spoření, já musím prostě zeptat, stát mi to jako může zregulovat. Teoreticky, že se to může stát. No. Takže zase je to jako asi argument pro to nemít všechno v tom jako jednom produktu, což obecně podle mě není dobře, ale jako mít to nějakým způsobem, mít to nějakým způsobem jako uh, diverzifikovaný, diverzifikovaný, určitě. Mít, mít, více pilířů prostě toho. Stejně jak stát má pilíře, tak a ideálně si neodstřelovat ty pilíře. V průběhu. Třeba po pěti letech. Ano, ano. <laughs> po pěti letech je nerušit. Jo? To, měla by v tom být dlouhodobost. Chci se zeptat, vím, že se uh, historicky řešila nějaký uh, stať, investiční penzní účet mm -hmm. nebo něco takového. Jaké je to teďka situace? No, mělo by to pravděpodobně i vstoupit v účinnost vlastně od roku 2024, už je to docela daleko. Počívá to vlastně v tom, že tak, jak jsme se bavili o nějaké daňové uznatelnosti nějakých podporovaných produktů, dneska penzijka, investička, tak by vlastně do toho měly přibít i investice jiného typu, právě třeba ty investice do podílových fondů. S tím, že pořád tam bude to omezení, že budu mít zafixovaný do 60 let, aspoň na 60 měsíců, to pravidlo 60 na 60 tam vlastně zůstane. A bude platit nějaký společný limit pro ty daňové odpočty. Na, na, vlastně nad všemi tady těmito produkty mělo by to být, předpokládá se, 48 tisíc vlastně, které si budu moci odečíst z daní. Hmm, takže, jo, takže daňový zaklad si sníží o 50 tisíc. Příspěvek zaměstnavatele by měl tuším zůstat, těch 50 mm, tisíc, co se píká, to by se nemělo zvedat. Takže uh, ty plány takový jsou, no, je to asi jakoby... Uh... Ale pokud to chápu správně, tak v podstatě je to jako jenom jiná forma penzijního spoření, ten státní investiční protože omezení mám stejné, ano, můžu asi, budu mít víc jakoby fondů k dispozici, více jako nějakých mm -hmm. cených jako papír nebo větší výběr aktivit, které můžu investovat, ale v podstatě to bude to stejné. V podstatě ano, protože ta hlavní vlastnost toho je ta, že to mám zafixované do těch 60 let, ale to je asi v pořádku s ohledem na to, že to jsou teda nějaké prostředky, které si opravdu odkládám na tu penzi vyloženě. A jako dává to smysl Jasně. asi je mít svým způsobem Otázka, jak tam asi, jak bude danění, jen. jestli zase bude jednorazový výběr, protože klasicky jako hmm. cené papíry nejsou zdaněny po třech letech. Pokud je držím jako fyzická osoba déle než roky, tak splním časový test a neplatím daň z výnosu. Otázka, jak bude tohle. Mně to trošku vyplývá, že to je takové, jako nám je to působí, že to trošku pozlátko, jo? že se jako nic moc nezmění ve finále. Budeme se tvářit, že jsme teda něco udělali pro ty důchody, ale jako není to systematická změna. Jo? Jestliže klient, protože když se dneska pojáme na výkonnosti těch doplňkových penzijních spoření, tak tam vidíme i jakoby ty výkyvy na tu pozitivní stranu, jako výnos 16-20 za rok, což samozřejmě není standard, je to jako něco, co se povede jednou za čas, takže takže nemyslím si, že by ty investice do, klas, do jiných podílových fondů přinešly jako větší výkonnost. To znamená, že ti klienti nás více peněz, možná to bude na někoho, na tu mladší generaci působit, že to je víc svěží, svobodnější a tak dále, ale ve finále to je pořád stejný, jako stejný pes nebo jiný pes stejné blechy. Jako Vícem marketingový tah. <laughs> <laughs> tak jo, možná, možná no. takže, takže jsem zvědavý, to stoupí v platnost, jak se tomu teda ty jednotlivé investiční společnosti postaví. Minimálně asi ten stát se snaží dát uh, i nějaký jako signál, prostě, aby opravdu ti lidi si odkládali mm -hmm. i sami, takže je to určitě nějaká jako, uh, nějaký impuls od toho státu, začátek asi i v nějaký větší komunikace, prostě tady v tomhle tom smyslu když si myslím teda, že před náma je pořád jako dlouhá cesta, no, asi ten stát by toto měl komunikovat víc, než se tak děje. A stejně tak i my jako finanční poradci, asi směrem ke klientům, bychom tohle téma měli víc komunikovat, no, že opravdu ta tvorba ty vlastní rezervy je zásadní, no, proto stáří. Jako naprosto souhlasím, protože opravdu spoláce na to jak, to, jak to ten stát povede, asi, asi nebude ta nejlepší cesta. Hmm. Mě by teda zajímalo, pokud já dneska jako klient bych si chtěl teda spočítat, kolik potřebuji v tom důchodu, mm -hmm. jo, kolik sám na kolik vám odkládá. To znamená, jasně, první si stanovím nějaký očekávaný výnos svého portfolia, nebo se poradím s poradcem, mm -hmm. co můžu jako očekávat, 3% 5, 10, 20, to jako záleží, záleží, jak jsem odvážný. Uh, druhá věc je teda věk odchodu do důchodu, pokud jsem dneska mladší ročník, řík, že je 72, tak vlastně vím, je to pevně zastrpované na 65 mm -hmm. letech. Já teda nevěřím tomu, že tak bude, ale chápu, mm. že jako klin musím z něčeho vycházet. jo? nemůžu úplně vařit jako z vody. Můžu to teda posunout na 70. Průměrnou dobu dožití vím taky víceméně. To je dneska pro ženy 83, jestli se nepletu, 84. Mm -hmm. A můžu 78 nebo 9. Trpíme. Tak. to, je to uh... trošku <laughs> uh, Takže jsou parametry, které vím. Jsem teda schopný si na e-portale zjistit svůj uh, jakoby osobní vyměřovací základ, základ a zároveň předpokládaný starovní úchod. Tam vlastně rovnou vidím. Což pokud je mi třeba 28, tak to bude super, podle mě. Mm -hmm. A teďka, takže mám tady ty data a vlastně nic mi nebrání, to musí spočítat ten objem peněz. Ale zase, co já vnímám jako častou chybu klientů, oni si myslí, že jim těch 65 60 skončí ten investiční horizont. Jo? Zase, že jsme u toho, já spořím a odchodem do důchodu všechno vybírám, dávám to na běžný účet a z toho to budu spotřebovat dál. A ve chvíli, kdy já začnu pracovat s tím, že i ty peníze v důchodu zhodnocuju, byť třeba uh, budu mít ten výhled jako více opatrný, to znamená, nebudu počítat třeba s 8%, ale se 6 nebo s 5, protože už přece jenom nemám možnost vydělat další peníze, takže nebudu, nepůjdu do nějakého vyššího rizika, tak mi to najednou jako výrazně zmenšuje ten objem peněz, který musím mít. Že kdybych to za fakt stroze, že mi měsíčně chybí 15 000, ročně to je 180, v důchod budu 20 let, no tak je to poměrně jako vysoká částka. Když započítám, že bych ty peníze čerpal buď měsíčně nebo ročně a měl zainvestované za 5%, protože když do toho ještě zahrnu tu inflaci, že jo, tak to je další věc, tak vlastně tam jako já jsem schopný se dopočítat trošku nižšího čísla, což je pro mě jako pro klienta asi příznivější. Jsou ještě nějaké chyby, které vy jako máte vysledovány u těch, ať už u klientů nebo u poradců těch penzí? Asi jako nejčastější chyba, že právě lidi se trvávají v tom starém penzíku, byť jako mají před sebou ještě dlouhý horizont a dávalo by smysl prostě přejít do toho nového doplňkového penzijního spoření. Tam by, i co se týká počtu účastníků vlastně v těch jednotlivých tady těch dvou penzijních produktech, tak jako ty čísla hovoří poměrně jasně, že pořád většina lidí vlastně zůstává v tom starým. Je to asi 2,8 milionů lidí ve starém a 1,6 v novém, takže jako skoro dvakrát to tolik ve starém. Takže uh, určitě asi vysvětlit tomu klientovi, že fakt uh, za nějakého potenciálního výnosu se vyplatí možná popřemýšlet o tom, uh, změnit to penzíko na to nové DPS. -ko. Uh, je to určitě i o tom, co jsme se bavili, to znamená odkládání toho počátku, toho spoření, že si myslím, jako, že se mě to netýká, že zatím jako musím řešit jiné věci, že jsem mladé ještě a je na to čas a tak. Nebo třeba o tom, že právě si myslím, že se o mě postará ten stát a spolíhám stoprocentně na něho. To spolu asi souvisí. Takže to jsou takové věci. Myslím si, že vždycky prostě každý radši by se měl spolehnout sám na sebe. No, to je asi jako vy. Uh, důležitá věc, co bychom si měli uvědomit. No. Pak asi prostě špatně nastavená výše toho příspěvku. To prostě není, není správně propočtený. Odkládám si do penzíka aspoň ty tři aby abych dosáhla na 90 korun státní podpory, že jo? Ale jako už si neuvědomím, že to je jako opravdu málo a nic mi to v finále jako nepořeší. Jediné, co já vnímám, že oni to pořeší, tak v případě nějakého předuchodu, předčasného duchu, teda předuchodu, je ten požadovaný počet měsíců, které musí na spořené, mm. kdybych to tam ty peníze jako nalíval jo, externě, jo. ale jinak opravdu tři stovky měsíčně, bohužel, pěkný důchod nezajistí. Hmm, je to tak. No a nebo že se připravu na penzi teoreticky v nějakým nevhodným produktu, no, typicky v investičním životním mm. pojištění, nebo že to mám někde na běžném účtu, nebo nebo na spořícím účtu, když zrovna není současná situace. A tak dále. Jako já jsem se historicky, když jsem ještě pracoval v interní síti, setkával na pobočce s klienty, kteří třeba za mě chyba, to byl jako jediný produkt, kde měli nějaké peníze uložena. Mm -hmm. Jo, že prostě přišel klient, měl 48 let, říká, já to potřebu ukončit, říkám, co se stalo, děláme novou kuchyni. Říkám, pětno, tak jako dobře. Takže teďka přicházíte o automaticky o všechny zatím příspěvky, 15% zdaňte pět zaměstnavatele, který tam měl poměrně jako významný, protože to bylo jako v ostravě. Zaměstal tak tedy dává dost. No a najednou to úplně ztratilo smysl. Jo? Takže já jako já určitě si myslím, že proto říkám, že to je vhodný doplněk, protože já nejsem fanda těch produktů, kde to je to nakladání prostě omezené. Jasně, jedna věc je, jsou to peníze na důchod, neměl bych na ně šahat, ale prostě může se stát, že se vyskytne situace, kdy je potřebu, ať už negativní nebo pozitivní, jo? Protože nějaká investiční příležitost, která mi právě na ten důchod třeba pomůže dvakrát tolik, ale já potřebuju peníze, které mám dneska našetřené vybrat. Takže. Vidím část. No jasně, no a to je další věc. Já z toho nevykou neodeberu ani čas, že jo? Starý produkt to po 15 letech jako uměl. Ano. To je možná věc, kterou já bych taky vidím jako chybu, že lidé bez hlavy, když už teda přejdou, tak se nepodívají, jestli můžou na starých penzijních spořeních čerpat výslouhou penzi, mm -hmm. protože by mohli v klidu vyčerpat, zainvestovat a potom přejít potom a třeba rok předtím nebo půl roku předtím přejdou prostě na nový produkt. Takže tohle to je chyba i podle mě. Jako co, proč za mě má fakt smysl si to i založit na ty. Možná tři stovky. Je to, že i když budu antisystémový, budu říkat, nevěřím státu a nechci stát těm podporovaný produkt, tak prostě ten předuchod za mě je to super věc. Mm -hmm. Jestliže já můžu až pět let odejít dřív do důchodu, nemá to vliv na můj řádný důchod, to znamená, bere se to jako doba, kdy bych, mm -hmm. jako, která mi nesnižuje ten výměřovací základ, můžu přitom v podstatě neomezeně pracovat. Mm -hmm tak proč to jako nevyužít? Proč prostě nemít depoňka bez spoření na tři stovky měsíčně? OK, ty miliony si zhodnotím někde jinde a těch potřebných, dneska je to celá půl milionu korun, který potřebuji na ten předduchod, na těch pět let si tam potom naliju, požádám a jsem jako v pohodě. Jo, to, to, je asi za mě jako největší přenáhnout to doplňkové peníze spoření, že můžu jít do předůchodu. Určitě je to fajn, fajn možnost, kterou mm, může kdokoliv využít. No, ne kdokoliv, právě ten, kdo má právě na tu danou částku. A to si myslím, že třeba ve se tak jako i z pozice finančních poradců málo mezi těmi klienty jako propaguje. Mm -hmm. jo, že prostě můžu jít a samozřejmě já třeba taky jako říkám, že do důchodu ani nepůjdu a že budu pracovat, dokud to půjde, mm -hmm. ale samozřejmě to je dneska za těch 35 a 30 let už to můžu vidět trošku jinak, nebo to zdraví nebude dovolovat, nebo nějaká jiná situace. A myslím si, že je dneska spousta lidí, kteří kdyby to věděli, že může jít do předuchodu, nebo ta možnost by tady byla, tak by toho jako využili, nebo by směřovali k tomu, aby to mohli využít. Takže za mě předuchod je super věc a já mám rád možnost volby, takže je vždycky lepší ty peníze mít, mít tu možnost využít a nejít do něho, než uh, to, jako potom brčet, že se mi nechce pracovat další pět let. Určitě. <hým> Určitě. Tak jo, tak já vám děkuju. Děkuji, že jste přijal pozvání do podcastu. Mm, taky díky moc, bylo to s vámi fajn. A loučím se s posluchači. Mějte, se, se. na shledanou.